Rozhodčí Karel Schilling právě zahájil 27. kolo AM Gol k 0 první akci Rimužů. SK Solnice, SK Česká Skalice a pojďme podpořit mladý tým SK Solnice. Come on.
Ne. Musel to vrátit a tamto. Dolů do popelnice.
za 20 minut. Taky. Jeden z málo. Rádě prý taky, nebo jak se tam říkal, že jo? Všichni, vole. Go. Ty vole, to je on. Jsi dělal internetu, kamery? Mhm. Co s nimi říš, jako podle pohybu balonu, jo? No tak už to objednávej. Já, ty vole, mě nezamokl, to si, jo? Jde se hrát sobotu, jo? Mhm. Ačko hraje neděl? Ty jo, myslím, že jo. Kurva, ten mozol by mohl zalist. Mm-hmm.
Det är fulla. Här har vi kört viktare match. Do you want him? Who's coaching it though? Yeah, jsem vyčerpaný. Vy? Proč to nepředvedli, jo, dneska? Ne. To byly auty, ty vole. Jsi zase tu bez zarovnění, jo, ty máš? Nevím, čověče. Záda, říkám, jestli jim. Čau. Hele, v pátek nemůžu. Pojď sem. No. My jedeme na ten Vlasta Forever, víš? Neuděláš... Jo, v Doudlova? No, ne, ve Slatině. Ve Slatině? Tak neuděláš trénink? To asi můžem, no. Jo? Uvidíme, kolik nás bude, jo? Dobrý, tak já to tam napíšu, že trénink bude. OK. Thank you.
Dobrý, dobrý. Dobře, ale, dobře. Dobře, dobře. Pojď, dobře. Pojď, dobře.
Mě rozhodně.